Dobrý den, jmenuji se Robert Pavéska a rád bych vás přivítal v penzionu Vila Sole, který se nachází v Bučovicích na okraji Ždánického lesa a Politavy. Naše restaurace se specializuje na lehkou italskou kuchyni, zejména na pizzu a těstoviny připravené dle tradičních receptur. Velká část restaurace je v oddělených nekuřáckých prostorech, kde naleznete pěkný dětský koutek. Na léto máme připravenou klidnou zahrádku, jejíž součástí je dětské hřiště. Ubytovat se můžete v nově zrekonstruovaných útulných pokojích s kapacitou 2 až 4 lůžka. Protože jsme na Jižní Moravě, samozřejmostí je nabídka kvalitních vín od místních vinařů. V okolí je mnoho krásných cyklistických tras, po kterých se můžete dostat například do Ždánického lesa, na Slavkovský zámek, na hrad Buchlov a zámek Buchlovice, nebo na zříceninu hradu Cimburk. Samozřejmostí je bezplatná úschovna kol. Velmi vyhledávaným cílem je blízký Výškovský dinopark. Přijďte i vy objevit nepoznané krásy Jižní Moravy.